Naším dnešním hostem v rozhovoru je Marta Gerlíková-Santoviáková. Dobrý den. Dobrý den, ahoj Franto. No tak já musím na začátek zase divákům vysvětlit, že si tykáme, protože se známe, tak jenom aby to nebylo podezřelé. Zpěvačka, píše scénáře, producentka, čím se vlastně teď momentálně bavíš? Zapomněl jsi ještě na strašně důležitou roli, a to jako maminka. Maminka 5leté dcery, která musí se mnou trávit všechen čas můj pracovní, a za to jí patří strašně velký dík. Takže vlastně za pár let tady budeme mít ve studiu hosta, mladou slečnu, která se jmenuje? Santoviáková Ina. Ina, a ta nám bude vykládat o tom, kolik natočila filmů. Nicméně, chtěl jsem se zeptat, jak se má Marta zpěvačka? Tak Marta zpěvačka ožívá. Ožívá, protože letos chystá nové CDčko, vlastně nahrané s cymbalovou muzikou s cymbalovou muzikou Valašsko. Jinak vlastně působím často s cymbalovou muzikou Bača, takže proto mi to tam tak teď skočilo. Mm-hmm. Nešlo tak to zpívání kvůli tvým aktivitám kolem filmů a těch věcí jako na druhou kole? Samozřejmě šlo. A je mi to strašně líto, že to tak dopadlo, proto se snažím vlastně vrátit na to podium zpátky, vrátit se zpátky k lidové písničce a vlastně tak, jak jsem naspívala s Frantou do Dědy písničku Optaj se dědy, tak jsem minulý týden naspívala se Zdeňkem Hrachovým z Fleretu píseň Vojna a ta bude vlastně k filmu Tehdy spolu, o kterém se určitě budeme bavit. Mm-hmm. Onen zmíněný Franta, to je František Segrádo. František Segrádo. A ten Děda, to je film, který zřejmě i lehce způsobil to, že to zpívání šlo v loňském roce tak trochu na druhou kolej. No tak kdyby v loňském roce, ale Děda vlastně se natáčel bez mála měsíců 3 roky, takže 3 roky jsem zůstala vlastně bez podií. Pojďme zkusit divákům přiblížit tvoji pozici nebo vztah k tomu filmu Děda. Jakou roli tam hraje Marta? Tak myslíš tu filmovou roli? Ne, myslel jsem celkovou, takovou tu, která není vidět, která ti... Takže my jsme vlastně dva času, autoři, Mejla Basl a já. Byli jsme takový ti, nebo ten základní kámen toho filmu. K nám se potom přidal vlastně kameraman a spolurežisér Jirka Novotný a Peťa Kubelík, to byl vlastně takový náš základní tým 4 lidí. No a potom asi dalších 500 nadšenců, za čežím patří velký dík taky, protože pracovali, jak říkám, kolikrát za párek v rohlíku a za cesták, takže... Výborná spolupráce všech na Valašsku a film Děda bude v České televizi, byl na Jojce, takže myslím si, že to úsilí 3leté stalo za to. Takže 3 roky života Děda, považuješ film Děda vlastně, dá se říct, už za ukončený. Je to tak? Tak je natočený, je no, ukončený. Jasný, ale já jsem myslel, víš, takové ty věci kolem. Jako jestli už teďka tě čeká další samozřejmě životní filmová kapitola. A jestli považuješ jako Dědu jakoby za ukončeného a teď v podstatě se k němu už můžeš vyjádřit, jestli to byl úspěch, nebo to byl neúspěch, nebo jak? Tak já hlavně čekám, co bude, až se film odvysílá v České televizi. Ano. Protože co se týká regionu, tak samozřejmě nám je to všem blízké, že? Takže tady ty názory byly velice kladné, to stejné na Slovensku. Prostě taky ti Slováci mají k nám blízko. Uvidíme, co bude v Čechách. Takže pro mě to určitě není ještě uzavřená kapitola. S Dědou pořád pracuju, pořád prostě obesíláme festivaly. Příští týden má soutěžit v Jižním Německu Děda. Takže pořád s Dědou nějak pracuju. Dobře, tak Děda vlastně, film Děda žije rok, dá se říct, že? Rok, ano. 2. června byla premiéra vlastně, do kinodistribuce šel. Nicméně já se znova zeptám, úspěch nebo neúspěch? Každopádně úspěch, velký úspěch a krásné maily mi chodí od lidí, krásné zprávy, lidi vzpomínají na dětství. Pro mě je to úspěch. Jak ten film do této chvíle přijali Pražáci? Není to pro ně science fiction tak trochu? Já se teda omlouvám všem Pražákům. To je takové jako spíš, řekl bych, pojmenování obyvatelstva, které nebylo známo, jak to na Valašsku funguje. Takže omlouvám se Pražákům, ale jak to teda Pražáci přijali? Tak hlavně, co mám informace já, tak se smáli úplně jiným fórum než my.
Nevím, jak to přijali. Ještě úplně ty informace prostě nemám. Co se týká kritiky třeba Mirky Spáčilové a tak, tak pro mě ta kritika její je hezká, protože napsala, že jsme perfektní reklamou na Valašsko. Mm-hmm. Jako kdo udělá film jako perfektní reklamu svému regionu. Mm-hmm. Takže když srovnám kritiku na Dědu a kritiky na další filmy, tak pro mě je ta její kritika kladná. Mm-hmm. No já se k tomu moc vyjadřovat nemůžu, protože já se přiznám, já jsem ten film ještě neviděl. No to si další z mých přátel, kteří film neviděli, takže já potom ti podám DVDčko. Nějak nebyl čas zajít do kina, no, to mě to hrozně mrzí. Diváci v zahraničí, Slovensko, ti reagovali jak? Já myslím, že pro Slováky to není cizí, já myslím, že ti se tam asi našli. Takže vlastně Děda byl odvysílán v hlavním čase, asi měsíc co a zpátky, je to o 8:30 večer. A dokonce Jojka vyhlásila soutěž o 1 000 000 korun s Dědou, tak mi volali různí přátelé a říkali, vy jste dali 1 000 000, a já říkám, ne, to prostě si udělala televize soutěž. No a potom nám přišla zpráva, že vlastně Děda byl nejsledovanějším filmem týdne a dokonce překonal nějaký premiérový pořad s Adelou Banášovou, která teda je na Slovensku velice úspěšná moderátorka. Takže na Slovensku úspěch a víme, že budou chtít zase vlastně film promítat. Tak to blahopřeji samozřejmě. Děkuji. Myslíš si, že by film Děda byl schopen uspět třeba i na jiných zahraničních trzích nebo kde jinde, třeba tak jednáme, v Polsku, v Německu? Jednáme teď v Německu, jednáme v Polsku, máme tam Čínu, takže uvidíme, počkáme. A to bude s dubbingem nebo tam budou titulky? Tak Franta, když jsem mu říkala o Číně, tak říkal, že teda jako dubovat by to nechtěl. Ale samozřejmě... Ale zase by to mohlo být hodně zajímavé. Jo, určitě. Máme anglické titulky, takže jo. Zatím takto. Jinak ty televize potom si to dubují sami. Čínština s valašským přízvukem, to mě zajímá. Já myslím, že bychom a ještě ve Frantovém provedení, myslím si, že by to bylo zajímavé. Myslím si, že bychom mohli toho Frantu přesvědčit, aby se do toho dal. Ale úplně to vidím, úplně to vidím. Bezvadné, tak teď se trochu odpoutáme od filmu Děda. Pojďme k té současnosti. Čím se baví filmová Marta? To znamená producentka, scénáristka, zřejmě režisérka, to jsou všechny tvé funkce. Takže co děláš teď, co připravuješ pro nás, pro diváky? Takže připravuju za prvé instruktážní film, který vlastně by měl být pomůckou učitelům do škol. A jde o to, že zpracovávám celý rok na Valašsku, jak jaro, léto, podzim, zima, v rámci hospodářských a církevních tradic. Mm-hmm. A dovysvětluju tam takové věci, které třeba běžný člověk neví. Mm-hmm. Například, proč třeba při mikulášské obchůzce smrtka chodí s tou kosou a tak na ní krká. Ale... Víš to, proč? Netuším. Protože vyhání smrt z domu a prostě takové, snažím se do toho filmu vlomit to, co třeba běžně vidíme při těch obchůzkách a při tom, když ty tradice na té dědině jsou, ale vlastně nevíme, proč to tak je, že? Takže to se snažím vložit do toho instruktážního filmu, který získal zaštitu ministerstva školství. No a druhým počinem je film Tehdy spolu. Možná jste už někde o tom četli, možná ne. Já jsem to dlouho držela pod pokličkou, protože jsme zpracovávali scénář a nevěděli jsme si úplně, tak jsme nebyli si jistí, jak nám to sedne, protože pracujeme ze záběry, které jsme už natočili. A k tomu jsme domysleli vlastně příběh, který jsme dotočili teď. Uh-huh. Takže sám víš ve filmařině, jak to je, když se spojují dvě takové věci. Uh-huh. Ale můžu říct, že se nám to zatím daří. Takže teď pracuju aktuálně na filmu Tehdy spolu, který bude mít premiéru 26. května na Zlínském filmovém festivalu. Perfektní. Tak já nevím, já si třeba, když se vrátím zpátky k tomu instruktážnímu filmu o tom, jak to na Valašsku funguje, tak třeba jsem se dozvěděl, že vodění medvěda spočívá v tom, nebo je to o tom, že medvěd byl symbolem plodnosti a každý medvěd si musel s hospodinkou zatančit? Ano, musel jí postiskat, obejmout. Tak, přesně tak. A tím bychom instruktážní film ukončili. A řekni mi teda ten děj toho filmu
tehdy spolu. O čem to je? Je to historický film, kde se vracíme v čase? Takže jsme v čase okolo 42. roku, kdy vlastně na Valašsko přijíždí mladá Tereska Zágorová, která se ukrývá vlastně ve Valašských kopcích před deportem, který postihl její rodinu. Takže maminka vlastně ji vysílá tady ke své sestře. No a ona tady prožívá ten rok tak, jak šel. Zase prostě tam ukazujeme ty tradice a to, co se dělo běžně. Jo? Nejenom tradice, i ten život, že museli prostě pracovat na poli, protože potřebovali tu obživu na celý rok, že prostě chodili, nebo Vánoce tam ukazujeme taky, co se dělo na Vánoce. No, chodí tady do školy, Franta Segra dohraje učitele, takže to bylo taky strašně krásné natáčení ve skanzenu ve staré škole karlovické. Nebo karlovské. Uhum. No a potká tady svoji první lásku. A pak samozřejmě tam dojde k zvratu, kdy je udána. No a jak to dopadne, tak to už necháme do kina. Je pravda, že mi teďka běhá trošku mráz po zádech, protože rok 1942, to byla druhá světová válka v tom nejvyšším tempu. A ještě tempu. Podstatné je, že vlastně jsme pracovali... Nebo dá se říct, že je to skoro podle skutečné události, protože ty takové věci se tady běžně děly, že to tak bylo. Hmm. Se ukryvali ti Židé různě. To asi nebude moc veselý film. Ne, v žádném případě. Ale bude hodně o Valašsku, z Valašska, o Valaších a hlavně o tom, že ti Valaši pomůžou, i když je to třeba nebezpečné. Je to fikce, je to vymýšlený příběh, nebo jste tam pracovala s nějakými fakty? Teď už jsem ti to před chvilkou říkala, že jsme vlastně, že je to skoro podle skutečné události. A dokonce máme v Americe jednu takovou paní, která tady tento příběh prožila. Akorát ten konec jsme trošičku doupravili. Ten jsme teda udělali filmověji a doupravili jsme ho. Ale každopádně určitě na DVDčko chceme dát bonus a povídání tady s touto paní, která to řekne vlastně z té své pozice. Jaké to bylo, jak jí bylo a co prožívala. Tehdy spolu. Tehdy spolu. Tehdy spolu. Pamatujte si název. Tehdy spolu ve Zlíně na dětském filmovém festivalu bude premiéra. A ještě je tam taková perlička, pro mě je strašně důležitá, že vlastně na tom filmu s náma spolupracuje Eliška Balcarová. A Eliška, když jsem s ní mluvila, nebo já jsem jí první teda napsala takový srdečný mail o tom, co dělám a že bych si strašně přála, jestli by mi s tím nepomohla. A ona napsala, že strašně ráda, protože čím dál víc je starší, tak tím víc cítí, že vlastně to Valašsko jí chybí a že vlastně je tou Valaškou, protože ona pochází tady vlastně ze Vsetína. A když jsem jí říkala, jestli by s náma šla na Zlínský filmový festival, tak říkala, že určitě, že ráda, že 10 let tam nebyla. 10 let odmítala kvůli práci a vlastně tu účast, takže letos bude s námi i Eliška Balcarová a určitě i ty. Ale, tak ti děkuju, určitě. No. Jakým týmem jsi se obklopila? Máš spolupracovníky na tomhletom filmu podobné jako u filmu Děda? Úplně stejné. Úplně stejné? No tak... Samozřejmě. Takže ty si vlastně vybudovala... Já to tak často nestřídám. Ty si vybudovala vlastně takovou jednu velkou rodinu a no. Tuším teda, že už teda 4. rokem spolu žijete a děláte filmy. Jo, je to tak. Nežijem spolu, ale děláme filmy. A tak samozřejmě... Tak žijem. Jako je pravdou, že si voláme strašně často a řešíme spolu a že už přes tu pracovní stránku to přešlo do takového kamarádství. Je to strašně příjemné, no. Jo, zní to velmi příjemně. A film je natočený a teď se stříhá, nebo v jaké jste Tak příští týden vlastně budeme točit voiceover s Eliškou Balcarovou, která vlastně namlouvá tu holčinu, celý ten příběh a pak už střížná. No. A předpokládám, že se my diváci také dočkáme nějaké písně od Marty a Franty k tomuto filmu. Je no to právě, že od Franty ne. Jak právě, to? Že s tím Zdeňkem Hrachovým, s Fléretu. No, protože já mám zase k Fléretu takovou osobní vazbu, protože mi křtili moje první CDčko, solové. Takže jsem teď poprosila Zdeňka Hrachového a chtěla jsem použít jejich písničku, která se jmenuje Vojna.
A docela mi sedí k tomu celému příběhu, takže jsme ji spolu naspívali. Tak a teď chci po tobě jeden slib, až bude ten film ve světě, že přijdeš za námi do studia a nějak nám ho ještě víc představíš. No samozřejmě, já moc ráda. Perfektní. Naším dnešním hostem byla Marta Gerlíková-Santověková. Bavili jsme se i o filmu Tehdy spolu. Přeji hodně úspěchů, ať vám ta velká filmová rodina funguje. No a zase někdy na viděnou. Děkuju a divákům přeju jen to nejlepší. Naschledanou. Naschledanou.